Ahoj děti, učebnici máte otevřenou na straně 54, začneme prvním cvičením. Zadání, jednoduché, krátké, počítej. Počítat budeme příklady na písemné a nejdříve odčítání, protože je tady mínus, a potom v druhém řádku na písemné sčítání. Znamenko tady není, to se tam nepíše. Tak si připomeneme nejdříve písemné odčítání odzadu, ze spoda nahoru. Takže začínám u jednotek a co pak říkám? Aha, už to slyším, děkuji za nápovědu. Nula a kolik chybí do pěti? Pět. Nyní jdu na desítky. Šest a kolik chybí do osmi? Dvě. Takže výsledek příkladu 85 minus 60 rovná se 25. Ještě jeden příklad. 7 a kolik chybí do 2, no tak to nejde. Já se musím vždycky doptávat k vyššímu číslu. Dvojka je nižší. Co udělám v tuto chvíli? Ano, půjčím si desítku. Takže ze dvojky dělám dvanáctku. 7 a kolik chybí do 12. Do deseti, do dvanácti. Ano, pět. No a když jsem si něco půjčil, tak to i hned musím vrátit. Čili vrátím to k desítkám a znovu ze spoda nahoru dopočítávám. Jedna a kolik chybí do devíti? Osm. 92 minus 7 rovná se 85. Stačilo jako připomenutí? Ano. Tak prosím, nejdříve vypočítejte pouze řádek s písemným odčítáním. Ten si zkontrolujeme a potom se pustíme do druhého řádku. Prosím, poprvé přerušte video. Děkuji. Nespěchali jste, jdeme ještě jednou spočítat a zkontrolovat. 4 a kolik chybí do 3 nejde, musím si půjčit do 13. 4 a kolik chybí do 13, 9. Vracím 1 a kolik chybí do 6, 5. 63 minus 4 rovná se 59. 0 a kolik chybí do 6, tak to je v pohodě 6. 2 a kolik chybí do 5? 3. 56 minus 20 rovná se 36. 8 a kolik chybí do 4? Pozor, zase si musím počít, bylo to nižší číslo. 8 a kolik chybí do 14? 6. Půjčuju a vracím. 1 a kolik chybí do 7? 6. 74 minus 8 rovná se 66. 0 a kolik chybí do 9? Bez problému. 9. 4 a kolik chybí do 9? 5. 99 minus 40 rovná se 59. Poslední, 9 a kolik chybí, a už to je jasné, do 11. 2, vracím 1 a kolik chybí do 4. 3. 41 minus 9 rovná se 32. Tak, vypočítali jsme ještě taková kontrola, kontroly nyní nikdy dost, výborně, máme správně a nyní druhý řádek, zase dva příklady vypočítám s vámi a potom budete pracovat samostatně. Tak, sčítání, co je stejné? Odzadu, od jednotek ze spoda nahoru, jasný. Ale tady, tady říkáme plus 0 plus 3 rovná se 3, 4 plus 4 rovná se 8. 43 plus 40 rovná se 83. To bylo bez problému. Ale tady 5 plus 9 rovná se 14. Takže zapíšeme 4, jednotky pod jednotky, a jedničku přidáme k vyššímu řádu. A počítáme znovu ze spoda nahoru. 1 plus 7 rovná se 8. 79 plus 5 rovná se 84. Ukázka. Dobře, rozumíte? Dejte se do výpočtu druhého řádku. No a nebojte, uděláme to jako v tom předchozím. Zase to znovu za chvíli celé spočítáme. Takže po druhé přerušte video. Děkuji a ještě jednou spočítáme společně. 7 plus 9 rovná se 16, šestku napíšu, jedničku při K vyššímu řádku můžete si ji držet i v ruce. 1 plus 5 rovná se 6, 59 plus 7 rovná se 66. 9 plus 4 rovná se 13, trojku napíšu, jedničku připočtu. 1 plus 8 rovná se 9. 84 plus 9 rovná se 93. 0 plus 6 rovná se 6, takže nic nepřipočítávám. 3 plus 6 rovná se 9. 66 plus 30 rovná se 96. 8 plus 5 rovná se 13 trojku napíšu, jedničku připočítám, 1 plus 7 rovná se 8, 75 plus 8 rovná se 83. A tohle vypadá lehce, 6 plus 0 rovná se 6, 0 plus 9 rovná se 9, 90 plus 6 rovná se 96. Ještě kontrolu, tak tohle to trošku malinko zmenšíme a zvedneme nahoru. Tak, 83, 84, 66, 90. Takhle, takhle, takhle. Máme to správně. Vy? Šlo to? No, jestli byly nějaké problémy, klidně mohly být. Prosím, ještě další příklady, na kterých si to procvičíte.